Nazdar, psychopati. Rád bych přivítal Barču. Opět. Která vlastně bude dnešní video celé moderovat. Oh. Takže si pojď. No. Ne. Klasicky jsem tě zaskočil. Strašně. Strašně. Hele, takže my jedeme za vlastně bezdomovcema, kdy Barča ještě vůbec není, o koho se jedná. A vlastně dala mě tip, že v té opuštěné budově, z té budovy vychází kouř. Mm-hmm. Je to tak? Ty jsi tam byla kdy, jestli vzpomínáš? Ty jo, dneska. Dneska je neděle. V pátek. Pátek. Hele, a já jsem tam stavoval včera večer, ale bylo už asi, já nevím, 9. hodině, takže tam bylo šero. Hmm. A je tam teda páreček. Spěj dole. A myslím si, že až uvidíš ty podmínky, jakých tam jsou, tak to je normálně, řekl bych, skoro až k breku. Jo. Jinak, jsou to Bohunka s Milanem. Jo. Já jsem se tam včera malinko, nebo já jsem nevěděl, kde jsou, tak jsem tam prohledával. A přikrát jsem se zezadu, kdy teda Milan Celek, řekl bych docela brutálně. Nicméně pak jsme pokecali, on i o mě slyšel. A dneska jsem tam byl, protože si řekli včera, nebo řekli, jako zmínili se, že by rádi, a teď hádej co, co by po mně rádi? Nos? Právě, že ne. Vůbec. Právě, že ne. Ale jede nám nějaká sanitka. Doufám, že nejde pro Meissnera. Pro Meissnera. Bohunka řekla, že by dala všechno za řízek. A Milan se zmínil o cíga. O cígách, takže jsem normálně dnes vlastnoručně udělal řízky. Jo, chlebo, koupil cíga a byl jsem tam odpoledne na kole. A říkal jsem i ve videu, ale lidi, to mě překvapilo, že nechtějí vajnos. Jak jsem byl naivní. Ne, oni si dneska o to vajnos řekli. Jo, takže dokonce, ale takhle, dával mě peníze. Nechtěl to zadarmo, zase. Milan mě dával peníze, mám tady posledních 30 korun. Je, nicméně jsem zjišťoval situaci, nebo jak jsou na tom jejich rodiny. A volal jsem si teda lidi, protože oni to video už viděli, s dcerou Bohunky, Luckou, kdy teda ona je taky z Pardubic. No a Bohunka je teda na ulici rok. No a Lucka mě řekla takový informace, že už jí xkrát pomáhala. Počkej, abych to nepřejel. Kdy byla xkrát léčebně protialkoholický, dokonce teď tam měla i taky do léčebny, bohužel teda nenastoupila. Takže asi dostat člověka bez té léčebny je asi, nebo asi je nemožný. Podle mě to je nemožný. Nicméně každý bezdomovec, nebo ta parta těch bezdomovců je na určitým, řekl bych, levelu, co se týká hygieny. Jo. Kdy počkej, já tady dám stopink, aby nebylo vidět to místo. Takže já jsem malinko udělal úterý záběr, když jsem teda říkal o tom levelu v té hygieně. Jo. Kdo teda sleduje moje videa? Ty asi sleduješ? Jasně. Takže když to vezmeme v té čistotě, kde je třeba Jirka s Maruškou. Tam si u nich dám kávu, dám si u nich jídlo, vůbec s tím nemám problémost. Kde je likvidátor s Bruslosem? Kde je Meissner s Liborem s Vikingem? A teď právě uvidíš, podle mě asi to nejhorší dno v hygieně, Bohunka s Milanem, nebo hlavně Bohunka, protože řeknu třeba likvidátor, Bruslos, ale i Meissneros, nejsou viditelně špinaví třeba ani v obličeji, jo, nebo na rukách, na krku. A tady už to je, hele, úplně... Nedokážu si představit, Bohunka teda říkala, že má jít na pracák, v tomhle tom stavu, aby tam teda došla, jo, jinak teda ona nemůže chodit, nebo špatně, má nějakou berli, něco s kyčlema. Takže hele, jinak v tom vajnosu zase, nemůžeme házet úplně všechny do jednoho pytle. Zase třeba Lundgren, toho jsem v životě neviděl, že by byl nachlastanej. Jo. Meissner, toho jsem v životě teď neviděl střízlivýho. Zase Libor,
ten ač třeba pije, tak jsem ho taky neviděl nikdy kávočko. Libora. Počkej, pojďme tudy. Co? Asi si myslím, že oni jakoby... Buď to teda jakoby líp snáší někdo, no, anebo má, nebo zná nějakou míru, že prostě nejde úplně do extrému jako Meissner. Nevím. Ono spíš jako... Nejsem alkoholik. Kolikrát slyšela, že jako když můžeš pít kolikrát, jak chceš a... No. Sám když si řekneš prostě, že se nevopiješ a můžeš pít jak chceš a prostě si nevopiješ. Nebo se možná přepíjej, že už... A nebo už jsou prostě přepitý, takže už to nejde, no. Dost cízliva. No, takže už se blížíme k té budově. Oni mě teda čekají, tebe ne. Ale jsou v pohodě. Nečekala, ještě. Ne. Jak dneska tady má by probíhat nějaký závod běžecký a mají právě probíhat tou budovou. Jo, byly tady nějaký holky, se jich zeptali, jestli jim to nevadí. Ale jinak ta Lucka, ta dcera, se má za mamkou stavit, takže to je asi jediný člověk, který dokáže třeba pomoct přemluvit do té léčebny. Podvíst jí, jinak ale nevím. Tak třeba, když si myslím, že kdyby no. se jako taky kousla, tak by to šlo, no. Čau! Musíš ale vedu ti kamarádku, to je vlastně holka, která mě dala tip, že tady někdo je. Vy spíte? Vzal jsem mobil, si. Vzal jsem. Počkej. Tady máš takový dveře. Poslouchej. No. To je nějaký klub, co sebral je boty. Jak boty ti sebral? Boty mě sebral, nemám nic. Boty ti sebral? Jo. A ty ho znáš? Ne. Tady říká, že jsi tam položil minule. Jako bezdomovec nebo kdo? Jo, 2 měsíce vím, jaký malý klub. Počkej, a jméno nevíš? Nevím. Pojď prosím tě, nebo já ti pomůžu. Opatrně. Oni tady nemají bohužel, dveře jsou z druhé strany, to bys musela celý pobejt. No ale to je Barča, on vlastně mě říkal, že tady má nějaký klip, že tady jasně někdo bude. Nabil jsem mobil jsem nabil. Děkuji. Vzal jsem teda víno. A já jsem se teda už prozvonil, takže já mám na tebe telefon. A já jsem si tě uložil. Já jsem Milan. Já vím. Olboj, Milánek. Máš tam uloženo Aleš Psychopat, moje číslo. Jo. Aleš Psychopat je uložený, aha. Takže kdyby něco, tak prostě můžeš zavolat. No dobrý, to jsem rád. Jo, máš to teda dobitý, oba jsou dobitý, doplný ho, ale já jsem pak prozvonil, on se vypnul, takže nevím proč. Nevím. No. Tady ale jako... A bylo v lednice, jak jsem ho... Jedno vajnost, jo. Chlazený. Hele, Někde je ta holka. Kdo? Kamarádka. No, to je v pohodě, tady nic. Hele, a on ti vzal boty a ty nemáš boty? Nemám. Kolik letku máš velikost? 42. Já... 42 tam, tyjo, nevím, musím se podívat, já tam nějaký boty mám, ale 42. 29. Já mám 42 osmičky, jako ne. No. Nebo 9. Možná taky mohla, kdybych viděla, tak bych mohla nesla. Musím si teda mrknout, že bych teda... Půlku nohu, to jsou moje boty, já říkám, běž mi do prdele, ty vole. Tady je tamhle, a utek s tím, jo. Vole, takže aby normálně tady člověk ještě se... Tady je právě na prd, že Bohunka má ty nohy, jinak byste lepší, byste byli nahoře, ne tady dole. Já vím. Tady to je takový přístupný já hodně. Já chci. Mě hodně nějaký divočák. Já vím, ale já si myslím, ona teda říkala dcera, že se ozve, takže máš telefon. A zapněte si, jo. Máte vybitý. Já už to. A že teda za tebou přijede. Takže jo. Se zkus ní domluvit s dcerou, že by tě mohla nějak já pomoct. Já co? Přijde pro dělat. No, to je, já se ti jako nedivím, že chceš jít tady odsaď, to je jasný, jo, ale... No, ale každopádně na mě máš telefon, kdyby tě šel někdo tady atakovat, tak mě prozvoň, jo, a já jsem vlastně ve dne v noci tady do 5 minut. Já stačí si... prozvonit, jo, máš to zaplý, Aleš Psychopat, jo, stačí jeď prozvonit. Já to mám jak prozvonit. Počkej. Ne, z Milanovýho telefonu, Milan, já jsem se prozvonil, ty tam máš kredit, nebo šlo to prozvonit. Máme oba dva. Šlo to prozvonit normálně, takže... Stačí mě prozvonit a říkám, jsem tady v cukuletu. Je můj, je bodí. No, jinak dneska on tady... Asi žudná. Děkuju. Moc krát děkujeme. Jo, nemáte zač, říkám... No, máme. Jsi žudná. Už to, jo. Zapínáš, jo? Nebo to? Co mám? No, nemám brýle, no, tak nevidím. Že tam zrovna bude. No. No, je potřeba práci. Brýle. Hele, ve, prosím tě, dali jste si ty řízky. Jo. Já jsem se s tím normálně dělal vlastně ručně a... Kuřecí. Řízek, děkuju. Ne, Bohunka právě mě včera říkala, já jsem se tady zajímal z toho večír, aha. Že by si dala řízek. Tak já normálně říkám, ale to mě ještě v životě nikdo neřekl, takhle co sleduju lidi na ulici, že chce řízek. Ne, jo, takže... to jako no tak... Kdybych jim řekl, já vám přinesu řízek, tak mě pošlou do prdele. A když jim řeknu, já vám přinesu chlás nebo vajnost, tak to natahuju ruce, švanda a spol, takže...
to mě udělalo i jako radost nebo potěšilo, že jsi řekla svoje jídlo. Ty hele, najdi mi práci. Ale je potřeba to řešit s dcerou. S dcerou, která samozřejmě, když bude chtít ti pomoct, tak ti bude moc pomoct. A já chodí do práce. Jasně, ale může ti pomoct, naložit tě má auto, předpokládám, ne? Má auto, dcera. Ale ona ví, kde seš, takže říkala, auto že dneska má nemá hlídání, má dvě děti, to víš. Dneska nemá hlídání, ale že se ti ozve, takže předpokládám, že se do toho přijede. Jo. Ono se sem dá praticky. Ale my jsme za nima byli, jo. No. Za dětskou má tohleto. No. Já jsem jim koupil, když jsem měl, když máš peníze, tak jim koupíš. Když nemáš, co? Co jim mám, že? Dětka. Jasný, no. Jinak, ale ona něco říkala, dcera, že by to chtělo asi tu protialkoholickou léčebnu. Ne, nebude. Co? Jo, protialkoholní léčebnu. Že to je asi taková jediná možnost se z toho dostat. Ne, se z toho dostat normálně, ale musíme mít bydlení. Tady je dceračka. No jasný, jasný, ale... Bydlet. Ty jste nebyla? Mrkni se tady, jak to tady vypadá. Jo. Hruza. Tady máte nějaký křesílko, jste si vyrobili. Koukám. No je to v prdeli tady. Je to v prdeli, no. Je to v prdeli tady. Ty nemáš matraci? Ona bodě má, ale já trafu na zemi, na betoně. Hele, a kde jste třeba přečkali zimu? Pod mostem. Ty vogíne. No. Tamhle. Jo. Tyhle, to byl samrazí jeden čas, ale já jsem byl za chlapákem, on byl až minus 20. Byli, ne, my jsme byli normálně v zimě tamhle. A tam jsou vlastně nějaký ty omrzliny, to máš z letoška? Já tam pilček, no. Jo? Má já taky, víš, omrzliny a to, tyhle. Jo. Ještě Vojťo jsem o tom poslal za mnou, třeba i kámoši, zemřel. Mm. No. Jde, zemřel. Jinak teda, Barča to neví, ale oni jakoby dohromady dají 9 000, takže by to bylo i reálně, kdyby třeba byl nějaký, já nevím, bydlení třeba, dejme tomu za Bůro. Barča. Za Bůro, tak třeba 4, když to řeknu tak blbě, na měsíc, samozřejmě by to bylo jako živoření, tak by se z toho ale dalo nějak jako, nějaká jako vyžít, když to řeknu, že jo, ale jo. Víš jak, to je potřeba nejdřív se dát do cajku, protože když přijdete, celkově, když přijdete nějaký, no jasně, a když přijdete někam na nějaký bydlení v tomto stavu, tak to je jasný, že každý se bude kroutit, to je logický, jo, to musíš, odrbat. Takže hele, ono teď je teplo, takže kdybyste se normálně, když to řeknu, blbě, umyli v té řece a dají se do cajku, tak je to... Tam chodíme v letě, jsme tam byli. Ne, jako umejit se, myslím, umejit, víš, abyste byli fakt jako čistý. Jinak, hadry, já mám, hele, já na tebe mám čistý věci. Jo, to mám doma toho 2 nebo 3 pytle, takže hadry, čistý vám přinesu. Pokud a my jsme chodili... Mejdlo, všechno, abyste se umyli, to vám můžu zajistit, to není problém. Ale chlímky. Já vím, no jasný, ale takhle v tomhle tom stavu, jako kdybyste někde přišli, když přijdete jako třeba chci nějaký bydlení, tak co vám řeknu lidi, však to musíte jako pochopit. Nebo na práci, to je jasný. Byli jsme na penzionu, byli jsme tamhle. Hele, proč třeba nemůžete na azylák, tam máte zákaz nebo... Ne, já tam nejdu. Na azylák. Nejdem. On tam byl Monťák a tam vlastně já ty všechno platí. Já tam snaším tu pitomou Moniku. Ale tam ti jakoby zaplatí to stát, máš tu žádost ne. A už... 30 korun musím platit, každý den. Já tam nesnáším. No, tak kdyby to bylo 30 korun, tak to je za měsíc kolik? 900? No, jo, tak máte každý tisícovku a byli byste, víš co, v čistotě. Mě tam okradli už jednou. Dobrý, tak tam jsou střínky, tam byl Monťák a Monťák tam byl asi, já nevím, týden, on se teda pak ožral, když dostal peníze, Monty. Takže už tam... Ale Monty, jo. No ne, Monty tam byl, říkám, týden víceméně, nebo nepil, snažil se nepít a byl spokojený, pak dostal peníze, to 3200, ožral se, vyhodili ho a je zpátky na ulici. A říkal mi, že tam byla místnost, společenská s televize, no, bydlení. Já tam bydlel. Já jsem mu to sam jakoby zařídil. Hele, já byl po operaci a tamhle toho. A tam vlastně ty pracovníci vám pomůžou, nebo pomáhají s tím, s tou scháním prací a tak dále. Nebo ne s prací, ale s papírama, takhle, s papírama. Takže já už jsem se taky o to zajímal, protože říkám, já už takhle pozoruju lidi na ulici další dobu, víš. Takže on Monty taky je prdelý? No. Hele, Monty byl, měsíc byl Monty v nemocnici. Monty vytáhnul z azylu. Vytáhl? A kdy? Na azylu. Jak to je dlouho? Kolik let? Kouří. Jo. Jo, to kouřej. Kouřej. Takhle, on byl, měsíc byl v nemocnici, protože mu amputovali ty prsty a tam nepil.
A pak jsem ho vlastně dostal zpátky, okamžitě z nemocnice jsem převezl na azylák, protože měsíc nepil. To bylo myslím v pondělí, ve středu dostal 3200 no. peníze nebo ve čtvrtek. No. Požral se káočko a oni ho vyhodili. To je jasný. A měl ještě takovou... Čurák, hele, měl ještě takovou tu, jak s ním brilatá dřív bydlela. A ty ještě do 15 stovek, nevíte to, já už nevím to jméno. Počkej, ta byla Zubiny. Taková brilatá. A ona stáhla o 15 stovek ještě a pak přišel o všechny peníze. A vlastně v pátek byl úplně na mizině a zase žebral u Interspáru. No. A ty nevím to jméno, ty, taková brilatá. Lenka. Asi je to možný, je to možný. Tak ta... Lenka. Ale já ti řeknu popravdě, je to jedno, že mě bereš za mě. Jasný, no. My jsme chodili ke hřbitovu. Já vím, no. Jo. To, jste, no. To víš, lidi, ne? Lidi chodili 700, 500. Dávali 500, vám, jo, peníze? Jo. Přijeli policajti, nás vyhazeli. No, tak ono asi, že to tam prostě u toho hřbitova nemůžete, no. Ale jak třeba... to můžeme? Jsme se jenom na poslední lavice. Tak už se tam ale nic nedělali. Ale lidi chodili a dávali sami. Sami. Ale třeba ten Monťák je před Interspárem, tam jsou všichni ostatní, tam sedí na té lavičce na tom kulaťáku a tam lidi chodí, tak jim dávají, bez problému. Ale to už je z ruky. Lenka tam chodila. Jo, no to jsem tam teda jakoby nevěděl, ona okrát stála o ty prachy a pak se neukázala. No, Lenku. Ale prosím tě, se žádám ubytování. Ale říkám, není to já jako práci. Takhle, jo, ale... Já beru jí z práci, já jdu dělat. Je to ten azylák je nejschudnější, nejlepší řešení. Nejdu. Co máš za co? Máš nějakou školu? Nemám žádnou. Já tam jsem dělal řidiče z povolání. Jo. A řidičák? Mám, vidíte. Jo, sebrali. V čistírně. Ne, podívej se. Čistírně. Co máš za výzvu? Jo. Co máš za výzvu? Co směl? No, to mě sebrali. Ty říkám, půl žaludku. Jo, to jsi vlastně říkal, no. Že jsi byl to. A Bohunka, co měla za profesi, nebo když pracovala? Já mám žebrý. Ale dej, jedno, že máš tam tu. Ne, co jsi byla v minulosti, víš? Komerční bance dělala... Fakt? Jo. Ostrava. 17. A tamhle. 17 roku. Aha. Špětnice všechno dělala. Mně to je jedno. Hele, dobrý, já se ještě spojím s dcerou, že buď to se teda, ona dneska říkala, že nemá hlídání, zítra stavím a zkusíme něco vymyslet tady společně, jestli se něco vymyslí, ale... Já myslím ten... tady zítra, ale zítra kolem 5-6. Mám na tady telefon, já ti zavolám. Už mám tohle telefon, zavolám. Máš ho nabitej plně, takže... Dobrý, ale my jdeme, protože já musím do práce, jo? Já dneska jdu normálně, zase mám, ale od 7 mám tu výjezdovku. Kdyby něco, prozvoň. Přijedeš ráno, o půl 7. Tohle to nedávám. Já musím jít do 7, ale musím jít pryč, takže sorry. Bohužel to nedám. No tak to nevěc, no. Pak sorry. Ale zkusím to ještě vymyslet s dcerou. Já potřebuji ty boty, skurvený. Jasně. Teď jak to vymyslet. Já pantofli, bohužel. Dobrý, hele, jdeme. Hele, kdyby něco, prozvoňte, jo? Jo, jasný. Jo, čau. Děkuji ti moc krát. No, není zač. Ale je, zahodně. Není fakt, ale opatrně. Oho. Já ti dám ruku. No. Ty hele, zkus prosím tě, ty boty se nechat. 42. To je jedno, třeba 43, ale... Já bych měla doma nebo u babičky, jak bych chodit. Dovezla. Jasně, dobře. A ráno mám jít. Zkusím to ještě dneska dopravit. Zkusím to ještě dneska, jo? Zdar. Ahoj. Zdar. Čau. Takže lidi to, vlastně už viděli to předešlý video, Barča teda ne. Tak pojď, řekni si k tomu nějaký dojmy, první, autentický. Hruza. Jako... Poslední měla... level. Když bych to měla porovnat tyho s Majsterem a spol a tak, tak jako... To je mi chvíto docela dost, jako. Říkám, že i ta dcera mi říká tu situaci, jo, že xkrát pomáhala, ale lidi, to je totální závislost na chlast. Když jsem jim říkal, proč nejdou na azylák, proč? 30 korun na den. Já jsem teda myslel, že to, když jsme to domluvali Monťákovi, on tam měl asi nějaký to omezení s tím nebo s těma nohama, takže ten to vlastně neplatil, tam se zaplatilo 15 stovek, 500 korun vratná kauce, oni mu tam samozřejmě nic nevrátili, protože se božral, to je jedno. A proč nechtějí na azylák? Protože tam je nula alkoholu. Proto. Stop, takže oni by měli, hele, berou 9 000 oba, každý by tam dal, kdyby tam dal litr, tak jim zbývá kolik? 7 000? 7 000 a mají na jídlo
Ale opakuju, tam se dává dýchat a musí být nula. Takže Monťák, že jo, samozřejmě tam dost pobral peníze, hnedka nadejchal. Počkej, pojď takhle z druhé strany. A my jsme to utahili. A byl vyhozený. Byl vyhozený, klasicky. Ale nevím, říkám, pokud teda ta dcera se do toho nějak vloží. Ale já za sebe už nějakou pomoc, jak jsem dělal Meissnerovi. Ne, to nemá cenu. To nejdu a tady ten level, když třeba řekneš Jirka s Maruškou, tam třeba bych viděl možnost nějakého ty pomoci nebo progresu, tohodle ne. Tohle já si myslím, že ono by to nešlo, ale taky by to skončilo i jak s Meissnerem. Jasný, teda můžu říct, že za tím Meissnerem to mě fakt jako bavilo, že to šlo brutálně dopředu. Všechno se zařizovalo, jo, když se podíváte celý na ty videa, Meissner, jaký byl čistý, takový usvalnatý, normálně, úplně, a co teď je? Totální troska, která je, má snad 50 kg z postelí. Vypadá hrozně, ne? Jo, takže ten má je taky úplně schátral brutálně a... Ale dobrý, já dám stopping a za chvilku uvidíte klasický Taos. Takže já klasicky barču vyšoupnu. Ale nějak tady ještě diskutujeme o té situaci. Já teda říkám barče, jak jsem mi tam našel teda včera, z večera, že Bounka se chtěl na záchod, nebo říkala se do vyčůrat, jo. Tak jsem si říkal, hele, ona asi třeba nějak někam zajde za roh, nebo mě aspoň řekne otočce, hele, poposedla si možná 30 cm a udělala potřebu kousek od té madrace. Ale tady těm lidem třeba podat ruku nebo něco, to už je fakt skoro pojasnou nemoc, nebo já nevím, abych to řekl. Rokine! Rokine, počkej! To by smrdí ucho? To ono většinou, když někomu smrdí ucho, no mě taky smrdí. No, tak on dělá vyčistí. Jo. Ale co bys ještě chtěla říct na závěros, jo? Protože měla z toho video moderovat, nějak to úplně nedopadlo. No, počkej, Rokine! Ty nebudeš mluvit, ale roky ty mluvíš furt. Co se nám řekne ještě barča? No, ne, zajímavý. Dávejte si bacha, to ať nedopadnete takhle, protože to je fakt humus, jako když to tak musím říct. Určitě, ale... aspoň to je teda odstrašující příklad, nejenom pro mládež, ale pro všechny lidi. Vole, nechlastejte. No, nechlastejte. A nebo když už tak smírou, tak, a nebo sláďou. Sláďou? Co to je? To je jedno, je s jedním nebo s druhým. To měl být joik. Jasný. Ale, takže já to startu. Rázáci, jdeme. Jdeme.